Vítač migrantů, podpůrce islámu a politiky Bruselu Tomáš Halík řekl, cituji, Dávla z Prozemana bych považoval za těžké morální provinění proti zájmům naší země. Podle Halíka Zeman naši společnost svým chováním táhl dolů a rozeštval, vážně poškozoval politickou kulturu i pověst země v zahraničí, dával občanům špatný příklad a činil nás nevěrohodnými v očích našich spojenců. Zeman je prý nezpůsobilý vykonávat funkci prezidenta z důvodu zdravotních i morálních. Co na tato slova říct? Je dost odporné, když kněz, co adoroval na smrt nemocného prezidenta Havla, kope do zdravotního stavu prezidenta Zemana, který navíc, na rozdíl od pana Havla, zemi nezatáhl do žádné války ani do bombardování nevinných civilistů a který se naopak vyznačuje obhajobou našich národních a státních zájmů. Co si o tomto tématu myslíte vy? Napište mi do komentářů a jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte všem vašim přátelům, aby se dozvěděli informace, které nezaznívají českých zmanipulovaných a prolhaných médiích.